Ahojky, já vás vítám u mého dalšího videa. Na mém Instagramu jsem vás poprosila, abyste mi napsali nějaké domněnky na mou maličkost a já se vám je buď pokusím vyvrátit, nebo je vám potvrdím. Takže zase si budeme o trošičku blíže a zase se o mě trošku něco dozvíte. I když teda jako nevíme si úplně o co stát. Musím říci, že většina domněnek mě velmi potěšila, hlavně ty, kde si o mě myslíte, že mi je třeba 16, jo a takhle. Nebudu říkat, že mi to nedělá velkou radost. A obecně mi dělalo velkou radost, že jste tam psali převážně lichotky, což koho by samozřejmě netěšilo, takže vám moc krát děkuji. Ale my se tady v tomhle videu vrhneme hlavně na ty domněnky, kde se o mě alespoň fakt něco dozvíte a které by vás mohly zajímat. Snažila jsem se to tak alespoň vybrat. Jinak samozřejmě mě nezapomeňte sát na mém Instagramu, protože určitě vás budu zase někdy potřebovat. A nezapomeňte tady zanechat odběr a zvoneček, pokud vás má tvorba baví. Myslím si o tobě, že jsi příležitostný kuřák. Cigarety absolutně nesnáším a je to úplně něco, co strašně moc odsuzuju. Vadí mi na tom ta závislost samotná a i to, že to ovlivňuje i okolí, nejenom toho samotného člověka. Jediné, co jsem ochotná zkousnout, je vodní dýmka, kterou si i já jednou třeba nebo dvakrát za rok dám. Je to spíš takové společenské, než úplně o té závislosti. Taky jsem ochotná i překousnout elektronické cigarety, protože už to neovlivňuje to okolí. Já sama kvůli videím vlastním elektronickou cigaretu, protože ji využívám do halloweenských videí a dávám do ní samozřejmě beznikotinovou náplň, takže... asi tak. Myslím si, že nejsi steklá osoba a nerada křičíš. Ježíš, tak v tomhle se úplně strašně mýlíte. Já jsem poměrně nervák a myslím si, že to máme i v rodině, že všichni jsou celkem nerváci. A to si myslím, že můžete spozorovat i u mých DIY videí. Jako samozřejmě nejsem úplně ten typ člověka, který by rozmlátil věci z nervů a podobně. To určitě ne, ale jako dokážu dost pořádně nadávat. Ale jako asi ano. Snažím se být většinou milá, což jakoby jsem, považuji se za milého a hodného člověka, ale samozřejmě dokážu se pořádně naštvat a myslím si, že bych dokázala i chlapovi udělat ze života peklo. Myslím si o tobě, že jsi perfekcionista. Tohle je tak strašná pravda. Několikrát se mi stalo, že jste mi v komentářích napsali, že jsem moc k sobě kritická a že možná to dělám třeba jen proto, abyste mi vypsali, jak moc úžasná jsem. Bohužel, takhle to opravdu není. Jsem hrozný detailista a když prostě se mi něco nelíbí, tak to prostě nemůžu překousnout. Vadí mi, když se mi něco nedaří a vadí mi, když to není úplně podle mé představy. Ani nemáte ponětí, kolikrát nevyšlo video jen kvůli tomu, že se mi tam něco nezdálo. Už jsem se to teda jako za tu dobu naučila trošku zvládat a vychází i videa, kde se mi úplně nelíbí, kde jsem prostě nějak zaměřená, nebo se mi úplně nelíbí líčení a takhle. Ale kolikrát jsem s tím měla opravdu velký problém a musela jsem to točit třeba několikrát, dokud se mi to video nelíbilo úplně jako tip-top. Myslím si, že ráda sleduješ reakční kanály, které většině řeší životy druhých. Samozřejmě. Myslím si, že na tohle by hodně lidí odpovědělo, že v žádném případě, nebo že nesnáší drby a pomlouvání a tak dále. Ale já vám nemám proč kecat, já drby miluju. Zkrátka myslím si, že člověku neuleví nic tolik, jako to, že ví, že někdo taky dělá průšvihy, že někdo se nemá taky úplně jako stoprocentně a že není úplně dokonalý. Myslím si, že to k životu opravdu patří a nebudu dělat, že jsem nikdy nepomlouvala kamarádku nebo já nevím co. Myslím si, že to dělá úplně každý a kdo ne, tak mu to prostě nevěřím, protože je to prostě blbost. Myslím si o tobě, že jsi někdy docela sprostá. Tohle je rozhodně pravda a myslím si, že to tak nemám jenom já, má to i hodně tvůrců, kteří na videích jsou slušní a nepřipadá mi to nějak jako špatné. Zkrátka do videí nemám proč cpát sprostá slova, nepřijde mi to ani vhodné, ať už vůči vám, tak i vůči sobě. Sama bych se nechtěla dívat na sprostýho vulgárního člověka, který se neumí chovat. Ovšem není to tak, že bych mluvila neustále sprostě. Samozřejmě, když se třeba bouchnu, tak zařvu, nebo když někdo naštve, tak řeknu, že a tak dále. Je to podle mě taky úplně normální a nebudu dělat, že to nedělám. Myslím si o tobě, že málo kdy vyjdeš nenamalovaná ven.
Upřímně tohle mě celkem mrzí, že si myslí hodně, ale hodně z vás. Přitom to absolutně není pravda, protože já jsem totiž tak strašně líná, že hrozně moc často chodím ven nenamalovaná. Já si převážně make-up užívám právě do videí, protože to aspoň uvidí pořádné množství lidí a můžete se mi k tomu i vyjádřit. A alespoň ta práce na tom make-upu nepřijde vniveč. Doufám, že mi rozumíte a chápete mě. Jinak mi teda moc nezáleží na tom, jestli jsem namalovaná nebo ne. Spíš mi vadí, když nemám namalované obočí, protože mi vadí, že skoro žádné nemám. Upřímně hrozně toužím po microbladingu, abych se fakt tolik nemusela stresovat kvůli mému obočí. Myslím si o tobě, že jsi v reálu úplně jiná než za kamerou. Tohle je další věc, která mě celkem dost mrzí, že si myslíte, protože myslím si, že to není pravda. Myslím si, že jsem úplně stejná tak jak za kamerou, tak i v reálu. A radši jsem se na tohle i zeptala právě přátel, protože abyste to mohli vidět na vlastní oči. Napsané. Akorát mě mrzí, že mi na to bylo odpovězeno tak, že jsem úplně stejná, akorát jsem víc prostá. Myslím si, že ti vadí, když je někde nepořádek. Tohle by mě zajímalo, jak na to ten dotyčný přišel. Já jsem tak strašný bordelář. Samozřejmě mám ráda, když je uklízeno, ale u mě většinou to nevydrží. Já se to snažím furt uklízet, nebo furt, ale já když tvořím, tak udělám zase binec. Po tom tvoření se mi to zase nechce hned uklízet a tak to tady zůstane třeba den, dva. Pak to zase uklidím a pak zase ten binec udělám úplně znova. Takže to je nekonečný kolotoč. Myslím si, že na svůj věk jsi velmi dětinská. S tímhle nemůžu jinak než souhlasit. Považuji se za hodně dětinského tvora a obecně mám ráda si takové dětské věci a jo, to je dneska asi u youtuberů hodně populární. Myslím si o tobě, že jsi sebevědomá. Bože můj, kéžby. Já jsem si vždycky tak strašně přála, abych byla sebevědomá, taková ta mrcha. Ale neumím to. Já jsem k sebe tak strašně kritická, už jsme se o tom tady vlastně tak trošku bavili. A já na sobě si umím najít opravdu cokoliv. Ani nevím popravdě, proč tomu tak je, ale asi to ke mně patří, bohužel. Myslím si, že jíš velmi nezdravě a vůbec nepřibíráš. A v tomhle bych vám nebyla asi úplně dobrým příkladem, jim opravdu velmi špatně. Nebylo tomu taky tak vždy. Dříve jsem se stravovala o trošku lépe a i jsem cvičila, ale po nějaké době mě to nějak přešlo a jakmile přestanete, už se k tomu špatně dostává. Ale musím zaklepat, nepřibírám, že se mě to celkem drží a doufám, že se mi teda nestane ve 40, že najednou budu dýně. Myslím si o tobě, že neumíš vařit. Ne, myslím si o sobě, že bych zvládla uvařit snad cokoliv, když tomu mám recept. Osobně mám od sebe nejraději palačinky. Ono vám to určitě připadá jako takové nejjednodušší jídlo, ale já si myslím, že umím fakt dobře, aby nebyly mastní a aby byly pořádně tenoučký. Fakt to mám teda jako od sebe hodně ráda. Myslím si o tobě, že máš plno nepotřebné kosmetiky. Tohle vám opět s velkou radostí vyvrátím, protože si opravdu myslím, že si tohle myslí spousta z vás a není tomu tak. Opravdu mám ve své sbírce jen pár paletek, které pravidelně využívám a pak už mám jenom nějaké kousky, které jsem dostala třeba od přátel a přijde mi za prvé nevhodné je někomu předat dál a za druhé je mám třeba taky ráda, takže si je nechávám. Jinak ale většinu své kosmetiky, kterou mám třeba dvakrát nebo ji nevyužívám, tak předávám dál, například kamarádkám, nebo jsem i párkrát rozesílala přímo vám. Několikrát jsem na svém Instagramu udělala to, že jsem vás požádala, abyste mi do zprávy poslali vaše výtvory make-upové. Já na základě toho jsem vám pak poslala balíček kosmetiky. Samozřejmě jsem posuzovala podle toho, jestli si myslím, že ten člověk to využije a nebo ne. Já jsem to tak myslím, že dvakrát nebo třikrát. Osobně si myslím, že jsem v tomhle celkem férová. No a to by byla ode mě poslední domněnka. Já doufám, že se vám tady tohle video líbilo, že se vám mé odpovědi líbily a že si třeba tady tyhle domněnky zase někdy zopakujeme. Zase je to takové oživení od obyčejného ásku a opět jste se o mě mohli trošku něco dozvědět. V každém případě mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu a zanechat tady odběr a zvoneček. Já se nás budu těšit zase u dalšího videa a mějte se krásně. Vaše Evžu.